Ahojte, já jsem Horváth Richard, je mi 19 let, pocházím z Karlových Varů a letos nastupuji na pedagogickou fakultu, jdu studovat matiku a tělocvik s tím, že teď vlastně jsem i na kurzu fitness trenéra a do tohoto projektu jsem se přihlásil s tím, že bych se chtěl naučit lépe stříhat a pracovat s kamerou. Ahoj, já jsem Jitka Matyjová, jsem z Prahy, jsem zpěvačka, herečka a moderátorka a do tady toho projektu jsem se přihlásila, protože chci získat nové zkušenosti a naučit se, jak správně pracovat s kamerou a se střihem videí. Mým cílem je točit hudební videoklipy. Čau.